cestující. Omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 893, Slovácký Express, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 16 hodin 37 minut, který dále pokračuje ve směru Luhačovice, bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Pozor, hlásím změnu koleje. Zpoždění rychlík číslo 893, Slovácký Express, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Uherské Hradiště a Luhačovice, přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2511 společnosti Leo Express ve směru Blínický dvůr odjede od druhého nástupiště z koleje 4A východní část. Pravidelný odjezd 16 hodin 42 minuty. Vážení cestující, prosíme pozor. U druhého nástupiště bude projíždět vlak. Žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, prosíme pozor. U druhého nástupiště bude projíždět vlak. Žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 893, Slovácký Express, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 16 hodin 37 minut, který dále pokračuje ve směru Luhačovice, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Vážení cestující, prosíme pozor. U druhého nástupiště bude projíždět vlak. Žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující,
Vážení cestující, zpoždění osobní vlak číslo 2511 společnosti Leo Express ve směru Klínický dvůr, pravidelný odjezd 16:42, odjede od druhé